Zdravím traders, tady je Dominik Kovařík z Forex Jednoduše .cz. dneska je 29. srpna 2017 a v tomto videu bych se chtěl podívat na to, jak vypadá euro dolar a kdy tam vlastně brát ty zisky z toho signálu, který jsem posílal do trading radaru v těch týdenních videích. Už vlastně tuším z 18.8. jsme tam začali uh, mapovat, uh, že se tam buduje vlastně ten další denní skvíz a začali jsme vlastně tady sledovat tu konsolidaci a budovat tam tu long pozici. Pak jsem zasílal vlastně další video z 28. srpna 2017, kde ten euro -dolar už prorazil tady tu trouhelníkovou formaci a dneska, když se na něj podíváme, tak vlastně po tom signálu, Následuje tato nádherná relí, který, která tady je aktuálně. Vidíte tady ten uh, skvý signál, který se tady budoval v té konsolidaci, kterou jsme tady sledovali. A uh, aktuálně jsme včera zasáhli vlastně cíl na 127,20 FIBO, a teď uh, je vlastně 10 hodin dopoledne a blížíme se, nebo respektive už jsme na tom druhém cíli. 161,80. Takže určitě, pokud jste v tom obchodu a pokud jste tady ten signál brali na základě toho skvý signálu, který jste se naučili v té strategii, tak doporučuji určitě vzít částečné zisky a přitáhnout vlastně trailing stopy, protože myslím si, že je důležité brát ty zisky, když můžete a ne, když musíte. To znamená, pokud tam jsou a jsme vlastně až na tom našem posledním nejvzdálenějším cíli neznamená to, že to nemůže jít dál ten trh je hodně silný a vypadá to, že může klidně pokračovat ale vybral bych tam minimálně nějaké částečné zisky a pak používal trailing stop v případě, že byste chtěli jet dál s tím trhem, když by měl tu sílu jet vlastně dál vidíte, že teď se objevil první bar toho Squeeze, kdy vystoupili ty Keltnerovy pásy z těch Bollingerových. Takže uh, v průměru uh, může vlastně ten uptrend trvat 8 až 10 barů. Vidíte, že tady trval ještě déle, to znamená, že uh, nemusí to být konec, ale každopádně tady to byl ten easy, ten jednoduchý uh, target, který uh, v tomto bodě byl tady vlastně ještě lepší uh, než, než tady. Tady je to ještě vlastně větší pohyb než jsme měli z toho předchozího signálu. Takže zatím ten euro-dolar pořád drží uptrend a veškeré ty signály tam vlastně soustředím do longu a vidíte, že není potřeba obchodovat často a cpát se do minutových grafů a skákat sem tam a vlastně tam de facto krmit jenom broukra, ale myslím si, že naopak je důležitý tam obchodovat dobře než často. To znamená počkat si na ty signály, počkat si na ty situace, které obchodujeme, vybudovat si tam tu pozici, dát radši menší objem než větší a zvětšit naopak ten stop, umístit ho pod tu konsolidaci, aby nás tam vlastně nezasáhly tyto píky, protože ten trh má nějaký svůj range, nějaký svůj rozptyl toho pohybu a my nechceme uměstňovat ty stopy v tom, aby jsme tam skákali pořád sem tam. To znamená, je lepší zmenšit objem, zvětšit stop, dát tomu trhu prostor a nechat se projevit. A pak vám stačí vlastně chytit klidně takovéto dva obchody, které jsme tady za poslední vlastně od června do dneška poslali a myslím si, že můžete mít vyděláno i na celý rok. Takže eurodolar další úspěšný obchod od tohoto předchozího signálu. Aktuálně jsme na tom posledním cíli z Fibonacci retracementu 161.80, to znamená vzít částečné zisky, použít trailing stop a jet dál s tím strhem v případě, že pojede, protože je velmi silný dneska už posiluje o žádná celá 70%, takže ta síla je tam evidentní do toho longu. Pokud se podívám na další ty úrovně, které tam vidím, tak je pro mě tady klíčová tato hranice 1, 2, 1, 3, 4, 2. To znamená, pokud byste drželi ten trailing stop a ten trh dojel sem, tak tady bych vybral určitě další cizky, protože tady vidím další rezistenci, kde ta cena by se případně mohla zastavit. Jinak, co se týče těch dalších signálů, které jsme procházeli, vlastně tady v tom týdenním updateu, tak tam vlastně na squeeze scanneru jsme procházeli uh, signály na dolar koruna, uh, na, dívali jsme se na NSD, který má stále skvíz, a pak tady vlastně byly squeeze na euro, australském dolaru a euro dolaru. Vidíte, že je to vlastně aktualizovaný každý den, to znamená tady už ten squeeze je vlastně pryč, takže je tady fired a tam, kde je squeeze, tak se stále ten squeeze ještě buduje a pokud se podíváme například na ten dolar e, korunu, kde e, jsme vlastně našli takový vzorový setup do shortu, tak i vlastně tam vidíte, že ten squeeze se zase potvrdil, já tady dostáhnu ten denní graf. A v tom videu vlastně jsme na tom upozorňovali tady při tom pullbacku, při této konsolidaci na této úrovni, kdy se tady začal budovat vlastně další denní skvíz a vidíte, že včera vlastně ta cena oslabila, prorazila tady ten support a pokračuje dneska dál, takže pokud se podíváme na ty cíle, které tam jsou, tak vlastně je to velmi podobné, jako u toho euro-dolaru, protože uh, včera jsme vlastně zasáhli ten první cíl na 127.20 a aktuálně se blížíme tomu dalšímu cíli 161.80. Takže zase uh, tady můžete vybrat částečné zisky a držet ten trailing stop uh, na ten poslední cíl 161.80. Takže tady vlastně vidíte tu sílu toho skvízu, kdy, jak jsem říkal v tom předchozím videu, pokud je tam ten silný trend. Pokud ta cena je pod klouzavými průměry, tak vidíte, že vlastně každý ten signál lze brát do toho shortu, do toho směru toho trendu. A každý by byl vlastně tady ziskový. A my jsme tady vystopovali uh, teď v neděli uh, tento squeeze, který se tu další budoval. Vidíte, že ten trh zase oslabuje. Takže doufám, že to pomohlo. Berte zisky, dokud můžete, a ne, když musíte. A uvidíme se v dalším videu.